scared? Dalšího halloweenského tutoriálu. Dnes mám modela v podobě svého bratra. Pokud sledujete můj kanál už delší dobu, určitě jste ho už zde zahlédli. Kuba svolil stát se vlkodlakem, takže dostal za úkol se neholit a já jsem z něj udělala vlčího muže. Pokud jste nadšení z videa tak jako Kuba, dejte mu like a běžte na jeho Instagram, ukažte mu trochu lásky, pokud chcete, odkaz bude pod videem. Začínám blokováním obočí za pomocí lepidla na papír. Detailnější video, jak na to, jsem vytvořila v rámci SFX Basics, odkaz naleznete v liště vpravo nahoře. Nanesu na obočí lepidlo, za pomocí vody a prstů ho uhladím, co nejvíc to jde, a jakmile lepidlo zaschlé, přepudruji ho transparentním pudrem. Jelikož tentokrát mi jde spíše o uhlazení a ochrání před latexem, neřeším více vrstev a zůstávám jen u jedné. Nyní celou hranici vlasu ochráním vrstvou vazelíny, opět kvůli budoucí aplikaci latexu. Těsně nad obočí začnu houbičkou nanášet tekutý latex, do kterého nalepím kousek vaty a znovu pokryji vrstvou latexu. Snažím se jeho obočí a nadočnicový oblouk zvýraznit a zmohutnit, navíc mu chci dodat takový naštvanější, agresivnější výraz. Postupně buduji vrstvu po vrstvě, dokud nejsem spokojená s hmotou. Pomocí špachtličky pak vatu upravuji do požadovaného tvaru, přidávám brázky mezi obočím, na koření nosu a tvaruji obočí do agresivnějšího tvaru tak, že část u nosu stahuji trošku dolů a vnější část naopak vytáhnu nahoru. Taky jsem do obočí vytvořila pár brásek. Tato část líčení je časově nejnáročnější, bylo by efektivnější a rychlejší mít Kubu v odlitek tváře a tuto část si předpřipravit, ale chtěla jsem vám ukázat, že to jde i přímo na obličeji. Latex nechám zaschnout, jelikož jsem použila poměrně dost materiálu, schnutí trvá déle. Pokud je chcete urychlit, doporučuji fén a samozřejmě nízkou teplotu vzduchu, abyste svého modela nespálili. Jakmile latex uschlí, začnu vatu barvit a slaďovat s okolní barvou kůže. Na celý obličej, včetně nabarveného obočí, nanesu klasický podkladový krém. A vše zafixuji pudrem. Nyní začnu vytvářet stínování. Používám tyto krémové barvy, prakticky jen hnědou a černou. Začnu hnědou a stínuji všechny části obličeje a vytvořené masky, které jsou jakoby hlouběji, takže ukořené nosy a těsně pod okrajem obočí, tím zvýrazním velké nadočnicové oblouky a ty zapadlé oči.
Poté vykreslím vrázky u kořene nosu a na obočí samotném, zvýrazním kruhy pod očima a postupně přidávám černou barvu pro výraznější výsledek. Poté vykreslím zvířecí špičku nosu, nejdříve použiji hnědou barvu a kolem okraju pak dám černou, kterou dodám čeníku hloubku. Vystínuji nos i z boku, abych ho zvýraznila. Oční víčko nyní pokrývám černou barvou, kterou nanáším velmi neúhledně, abych vytvořila neupravený efekt, ale stmavila oční okolí. Nyní, abych zafixovala a zvýraznila stínování vytvořené krémovými barvami, vzala jsem si paletu matných stínů a začala stmavovat okolí očí. Nakonec ještě trocha krémové barvy pod oči. Vlkodlak je hodně chlupatý a ve většině případů je zobrazen s chlupy zasahujícími do středu čela. To jsem naimitovala přilepením kousků umělé kožešiny do vrstvy latexu. Doporučuji ale zvolit lepidlo na kůži, které bude chlupy lépe držet, ten latex to moc jako nezvlád, pokud byste chtěli s touto maskou někam chodit na akci a mít to déle než jen na focení. Chlupy jsem nalepila také těsně na hranici vousů. Vytvořila jsem takové jakoby pejzy. Abych zamaskovala a opticky zhustila vousy, vyplnila jsem již stávající hranici hnědým a černým stínem, hlavně v oblasti čela a tváří, kde hraničily nalepené chlupy se skutečnými vousy, jsem stmavila ten přechod, aby to působilo přesvědčivěji jako jedna hmota. Posledním krokem je stmavení rtů. Upřímně jenom jsem prstem vyplnila krémovou barvou rty, chtěla jsem, aby to působilo velmi neupraveně. Kuba už má sám trochu delší vlasy, které jsem mu rozpustila, trošku natupírovala a nahrnula do obličeje. Nakonec jsem mu přehodila přes hlavu kapuci a je to hotovo. Myslím si, že to vypadá dobře, není to složité a pokud byste to chtěli dotáhnout do dokonalosti, můžete si koupit umělé zuby a kontaktní čočky. Ale myslím si, že i tak toto vypadá dobře. Mnohokrát vám děkuji za váš čas, nezapomeňte dát video like, pokud se vám líbilo, sdílejte ho a staňte se odběrateli. Stačí kliknout na logo vpravo dole. Mějte se krásně a u dalšího tutoriálu zase ahoj!